Zdravím vás, Sundov, tentokrát bude druhý díl z modpacku Feedby Sky Odyssey. Jak si můžete všimnout, za kamerou jsem hrál, takže vám hnedka ukážu, co jsem udělal. Postavil jsem se tady takovou poloautomatickou farmu už na diamanty, respektive spíš jakoby na IMCčka, tady nahoru dáme jednoduše jenom diamond ory, který se nám tady přemístí do dvou double crusherů, z kterých to jde rovnou do double chestek, ke kterým jsou tady ještě pak připojený takhle dva cool generátory, který jsem si vyrobil, protože tyhle ty mám za to vyrábíjou víc refek za tik. Nejsem si 100% jistý, ale vyrobil jsem si je stejně překojnu i IMCček už máme dost na to, takže to mi tady takhle funguje, teď tam teda nic není, nechci, aby mi to tady rachotilo při video, nebo u videa teda, takže jsem to vypnul, respektive už jsem tam nedával nic dalšího, ale jak si můžete všimnout, mám 1,44 milionů IMCček a to je i po tom, co jsem tady vzal pár docela hodnotných věcí, ke kterým se dostanu hned. Dneska bych se totiž chtěl pustit do modu Project E, trošku tady něco, trošku už dodělat, ať trošku uděláme nějaký progres. Takže prvně se pustíme tady do Energy Collectoru a do Antimatter Relayu. Na to jsem se tady už připravil víceméně všechny věci. Na kolektor už máme všechno, ten bychom si mohli už vyrobit. A ještě bych si pak chtěl teda vyrobit druhý týr, jsem to poměl zmínit. Takže na to budeme třeba Dark Matter, ale na to už taky máme všechno, to už tady mám taky nachystaný. Ale na Antimatter Relay potřebujeme obsidian, na který samozřejmě potřebujeme lávu. A hlavně diamantový pickaxe, který už jsem si teda vyrobil. Takže si vezmeme nějaký cobblestone, který by teoreticky měl jít předělat do lávy. A vedle toho, když pak dáme bucket s vodou, já jsem si bucket ještě nevyráběl dokonce, jsem se vyráběl minule, očividně ne. Takže si vyrobíme bucket, já si ho tady jenom uložím, kdo by ho náhodou někdy zase potřeboval. Tak, vezmu si tady vodu z našeho nekonečního zdroje, který doufám, že je nekonečný, ale měl by být. Já jsem zničil pod ním ty dva bloky, tak toho možná trošku zničilo. Tak jinak písek jsem získal jednoduše tím, že jsem Philosopher's Stone klikl na hlínu, ale to už asi určitě všichni znáte. Tak, takže hodíme tady cobblestone, klikneme na to. Ne, ono, jak ono se to předělávalo na lávu? Si možná pletu zase s něčím jiným, teď si nejsem jistý, jo? Pro nás teďka se bude nejjednodušší si vyrobit tady ten, nebo vyrobit. Vyrobit si ho nemůžeme, ale můžeme si ho koupit a to je vlastně nekonečno lávy, že jo, takže tady napíšu amulet. Stejně bychom ho pak potřebovali, kolik máme coinu, necelý 4000, takže to nás až tak netrápí. Já jsem si to spletl, protože když Philosopher's Stone kliknete na obsidian, tak vyrobíte lávu a ne na cobblestone. Tady tím bychom si moc nepomohli, ale naštěstí jsem to tam našel, takže tady jsem nedělal blbce moc dlouho. No, dobře, takže to bychom měli teda lávu teoreticky. Ona by se měla dát uložit i takhle v bucketu, ne? Jo, takže když si tady vezmu bucket, naplním si ho tou lávou, nebudem to teda úplně potřebovat, protože teď už máme ten amulet, že jo, ale kdyby náhodou, tak to tady máme i takhle v bucketu uložený. No, teď to tady můžeme takhle smíchat jednoduše, tak a máme obíka, takže to nejasi tady rychle vykopu, v uvozovkách rychle teda. Tak, paráda, máme obsidian, takže ten si tady taky můžeme uložit, vezmu si ho teda 7x, protože to budeme potřebovat na ten antimatter relay. A tím pádem máme všechno na první týr, jak kolektoru, tak i antimatter relay. Super, takže to bychom měli, to tady můžeme hodit do toho, do transmutation table, ať si to uložíme a teď se musíme pustit do výroby Mobius Fuelu. Takže asi to já si předělám všechno, co jsem si vzal, takže tady máme alchemical coal, ten můžeme předělat na, teď si nemůžu vzpomenout, jak se to jmenovalo, Mobius Fuel, jasně. A jo, já jsem si to zase spletl s tím, já jsem předtím řekl, že vyrobíme Mobius Fuel a on je to ten Atheral, no, přesně to se nemůžu nikdy vyslovit, já se musím podívat, jak se to píše. Aeternalis Fuel? Asi? Aeternalis Fuel, Aeternalis Fuel, nevím, jak se to čte, whatever. Každopádně to máme, to budeme potřebovat teda 6x, myslím, ne, 8x, 8x a jeden diamond block, aby jsme si vyrobili Dark Matter. Takže to si hnedka uděláme, super, to si vezmu tady 2x, společně s antimatter relayem a kolektorem, plus teda vlastně budu potřebovat ještě teda zase 7 obsidiánů a 7 glowstoneů, nepletuli se, uvidíme, jsem úplně nechtěl, ale nevadí, takže takhle a takhle. Yes, paráda, takže to máme energy collector tier 2, nebo mark 2 teda, a tady máme antimatter relay mark 2. Super, takže to máme hnedka 4 questy splněný, za to bychom mohli dostat poměrně dobrou odměnu, jo, 1300, skoro 1400, tady dostaneme 6000, ty krásu, pěkný. A ještě clay jsme za to dostali, ten jsme úplně nepotřebovali, nevadí. Tady dostaneme další 4,5, jo, a tady dostaneme dalších 5300, dobrý. Takže coinů máme teďka více než dost, prozatím minimálně, skoro 20 000, takže to bude určitě stačit na nějakou dobu.
Paráda, tak ten vulkanit amulet asi můžu spálit, ten teďka úplně potřebovat nebudeme. No, čistě teoreticky, kolik EMCček má tier 3? 700 tisíc, takže to bychom si teoreticky taky mohli vyrobit, potřebujeme teda jenom 3 dark metry a co tam bylo, Eternalis fuel 6x, že jo? Dark metr doprostřed, Eternalis fuel okolo, takže to máme red metr, paráda, takže si rovnou teda vyrobíme i ten poslední tier, sice nám to vyžere většinu EMCček, ale já to pak hodím zase hnedka zpátky, takže o nic vlastně nepřijdem. Takže takhle a obsidiánek, ať ho nemusím psat, ale asi budu muset, protože jsem mu už asi přejel. 7x ještě tebe, tak super a vyrobíme si teda tier 3 a tier 3 od tohohle, super. Takže to máme, spálíme rovnou a kolik za to dostaneme. Další 2,5 tisíce a škoro 6 tisíc, nice, paráda. No, tady na tohle vůbec nebudeme koukat, to zatím vůbec jako nepřichází v úvahu a tohle to taky asi nic, tohle to mám myslím taky víc jemříček už jo. To si zatím taky nevyrobíme, ale tohle bychom teoreticky mohli, to má jenom 42 tisíc, takže do toho se asi pustíme hnedka dál, ať v tom Project E rovnou postoupíme co nejdál. Takže prvně potřebujeme vyrobit alchemical čestku, na což máme asi všechno. Tak, teď bych měl mít v inventáři, myslím, asi všechno na tu alchemical čestku, ale nejsem si jistý. Yes, paráda, takže to máme alchemical čestku, to si vezmu hnedka zpátky, potřebujeme další 4 diamanty a 4 obsidiány. Takže 4 a 4, paráda, takže to máme energy condenser, easy, paráda. A tier 2 ta má 10 mega, takže tu si zatím bohužel nevyrobíme, nevadí. Tak, kolik dostaneme coinů za tohle, nebo co za to dostaneme? 500 až 1000. Tady jsme skoro 900, takže k té vrchní hranici, takže to je nice. No a tím pádem jsme asi skončili prozatím s projektem E, protože navíc už asi nemáme EMCčka. No, jelikož máme tolik coinů, tak bych si možná mohl koupit už Emerald, protože ten má vlastně dvakrát tolik EMCček, než co má Diamant, takže tím pádem i dvakrát rychlejší budeme mít produkci EMCček, takže já to tady na chvíli dám předělávat takhle a asi trošku snížím hlasitost, ať tady nevohluchnem z toho, to jo, neumím mluvit. No, teď bych se chtěl pustit do modu tady, tady, jestli se do toho můžeme teda pustit, do Thermal Expansionu, protože to je asi nejlepší mod, co se týče jako dublování oreček, teďka na začátek. Takže do toho bych se chtěl pustit, vypadá to, že na to asi máme všechno, takže já si to tady rovnou celý takhle projedu a všechno si to uložím do oblíbených, nevím teda, jestli budu moc vyrobit úplně všechno, ale chtěl bych vyrobit toho co nejvíc. Pulverizer tady asi ani není, ale to je vlastně hlavní věc, kterou já potřebuju, takže tu si taky určitě vyrobím, ale questy bych taky mohl splnit, že jo. Takže tady si vyrobíme tin gear, ten tam byl potřeba, rovnou si ho uložím a pak tam byl teda glass a iron myslím okolo. Takže tím pádem bych měl mít teda všechno na ten machine frame, paráda, easy. Takže máme jeden questík hnedka splněný. Tak, co tam máme dál? Na to potřebujeme bronz, takže to bych musel vyrobit, i když ono všechno budu muset vyrobit, jo, nic nemáme. Led nemáme, ten bych si musel vzít, invar, na to potřebujeme ještě nickel, takže ten bych si taky musel koupit. A tady máme nickel a konstantan a ten se dělá z kopru a niklu. Dobrý, takže budeme potřebovat teda nickel. Nikl budu potřebovat koupit, led budu potřebovat koupit. A ještě něco tam bylo? Kopr, že jo? Ten myslím taky ještě nemám, takže to si takhle všechno koupím, uložím a dám to rovnou přepálit. Ať to máme na ingoty. No takže první, co bych asi vyrobil, tak bude induction smelter, protože ten nám ulehčí výrobu všech těch alojů, vlastně jak bronzu, tak potom toho konstantanu. Stejně tady musíme invar vyrobit ručně, ale to mi až tak nevadí, takže to nějak přežiju na ten jeden aloj. Tak, pár staků emeraldů už tady máme, takže to by mělo být pár milionů EMCček, ukaž. 3,75, paráda. Tak, teď na chvilku ale budu potřebovat ty crushery, takže jo, ono už jsou tam poslední dvě orečka, že to chvilku počkám. Tak super, tady hodíme iron, tady hodíme nickel, to by se nám teda mělo předělat do dustu, který následovně můžeme do sebe spojit, i když počkej, nebyly tam tři irony, já se teď jsem jistý, jestli byly jenom dva nebo tři, dobrý, byly jenom dva, pak paráda. Tak tohle tam tady můžeme dát vypálit a myslím, že invar by sám o sobě taky měl mít EMCčka, takže ten si budeme moc potom jednoduše namnožit. Jo, 512 EMCček, takže paráda, takže to si tady čtyřikrát vezmu, vyrobím si z toho gear, když tam asi bude potřeba ještě iron, není tam potřeba iron, paráda. Takže to máme invar gear, můžeme třeba copper gear, nějaký redstone gold, dobře, to není problém, takhle, redstone, dvakrát, co tam bylo ještě, copper, že jo, copper gear,
na ten si myslím, ale co dělám, tyjo. Copper 4, na to taky není potřeba, jenom doprostřed, asi teď nejsem jistý. Není tak dobrý, takže takhle, to si vezmu ještě jednou. Vyrobíme si ten reception coil tady. A co nám ještě chybí, nějaký sand, akorát jinak bych měl mít už asi vše. Takže takhle, induction smelter, já jsem si vzal jenom jeden, jsem retard, tak si vezmu ještě druhý. Induction smelter, paráda, takže to máme questík splněný. Vezmu si k tomu rovnou coal generátor, zatím to budu zapojovat prostě, že ke každý mašince dám prostě svůj vlastní generátor, to je pro mě teďka nejjednodušší, takže takhle, boom, super, tohle si to můžu takhle nastavit lehce, tak, a můžeme tady rovnou dát vyrobit nějaký ten bronz, protože ten jsme taky potřebovali, takže to je jeden copper, tři copry a jeden tin, takhle. A pak tam byl ještě ten Konstantan a ten se teda vyráběl z čeho, já už se to zase nepamatuju. Nikol a copper, dobře, takže si vezmu nikol a copper a teoreticky by to tam taky mělo jít vyrobit rovnou do ingotu, ať to nemusíme zbytečně složitě dělat přes dusty. Tak, paráda, máme Konstantan i bronz, takže to si tady můžeme oboje rovnou uložit a rovnou z obojího vyrobit gíry, protože to jsme tam stejně potřebovali. Nevím teda, jestli bronzovej, ale i on se bude hodit i tak, že jo? Takže takhle, paráda, to bychom měli mít teda vše. Z niklu teda budu muset ještě vyrobit rovnou gír, ať ho mám do foroty předvyrobený. Paráda. A podíváme se teda na další stroj, který už asi nezáleží úplně na tom, jaký bude. Takže tady vezmu nějaký copper geary, ty bych tady měl mít, i když ty jsou vlastně potřeba jako na všechno, že jo. Až teda na to poslední věc, takže to máme čtyři věci, plus teda ještě si chci si vyrobit pulverizer a induction smelter, no, jak se to jmenuje. No furnace, ne? Já se teď nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje furnace Castillo's Thermal Expansionu. Takže to máme 6 mašin, takže to je 12 copper gearů. Já si tady rovnou ten pulverizer najdu. Pulverizer. A ty, jak se jmenuje to z Thermal Expansionu ta pec? Já se teď nemůžu za boha vzpomenout. Už to nemá Thermal Expansion, nevadí. A jak pak se to jmenuje? Redstone Furnace, jasný, jsem blbej. Dobrý, už jsem se našel. Takže se rovnou do toho pustíme, takže tady potřebujeme ještě ta machine framey, takže to bude 6 machine frameů. Tak, a začneme teda brát ty specifické věci. Tady si budu muset vyrobit ještě piston, protože ten jsem si ještě nevyráběl, mám za to. Takže si ho musíme v rychlosti vyrobit, potřebuji nějaký kabel. 4x a 3x dřevo. 3x jsem řekl, ale to nevadí. Tak, vyrobíme si piston. Nice. Tak, to máme. Co tam je potřeba dál? Bronze a reception coil. Jak ono se to píše? Reception. Já jsem si ho neuložil? Já jsem retard. No nevadí, jak se mu vyrobíme ještě jednou a uložíme si ho tentokrát. Jakože to bude zase potřeba skoro na každou mašinu, pokud si správně pamatuju. Takže už teda jenom dva bronzy a měli bychom to mít všechno na ten kompaktor. Bum, super, máme kompaktor, já si teda tady s dovolením vezmu zpátky ten induction smelter, protože mám za to, že jsem si ho taky neuložil. Super, takže to máme další mašinu, můžeme se pustit na další, takže tady potřebujeme LED gear, takže tady si vezmeme 4 LEDy a plus tam bylo ještě tady tyhle sty, já potřebuji ještě silver koupit dokonce, ok, to jsem si nevšiml, takže si koupíme jeden silvřík, uložíme, i když orečkovou formu úplně nepotřebuju uloženou, ale pro jistotu víte jak, tak vyrobíme si rovnou ten LED gear. A vezmeme zatím věci dál, co na to potřebujeme. Že to budou copper geary, ty už mám, to už mám, takže mě vlastně chybí jenom teďka to, že jo. Tady tyhle ty další reception coily, nebo já nevím, jak se tady ty coily přesně jmenujou. Tak, silver uložíme, vezmu si dva redstony a vyrobíme z toho teda tu tyčku, která se nazývá transmission coil. Dobrý, tak to není reception coil, ale transmission coil. A teď už bychom měli mít všechno. Tak, Energetic Infuser, easy, další mašinka hotová. Fluid Transposer, tady máme všechno, nám chybí jenom bucket a dvě skla, takže to máme všechno už uložený. Tak, a vyrobíme si teda Fluid Transposer, další easy quest. Dál tam máme Magma Crucible, na tu potřebujeme teda Nether Bricky, což by mohl být lehce problém. Nejsem si jistý, jestli to můžeme vyrobit, můžeme, protože na to potřebujeme jenom gravel, dobrý. Takže si vezmeme gravel.
8krát. Tak a pomocí Philosopher Stoneu si vyrobíme netherrack. Paráda. Uložíme, vypálíme na netherbrick. Co jak netherbrick je na světě, takže ten si uložíme. Vyrobíme z něho celý blok. Tak, paráda, a ten si teda ještě vezmu jednou. A teď už bych měl mít všechno i na ten Magma Crucible, ještě nám chybí glas. Doufám, že tam může být normální glas, že tam nemusí být. Ještě je tam Fused Quartz, takže já tam potřebuji asi Hardened Glass. No, nevadí. Takže si vezmeme led a obsidian. Myslím, že to by se mělo dát nějak vyrobit v tom, ne? V Induction Smelteru. Induction Smelter, takže ten si tady zase vezmu zpátky, nevím, proč jsem ho předtím zase nepoložil. Takhle by to nešlo samo o sobě. Asi ne. Já se podívám teda Hardened. Hardened Glass. Hardened Glass máme Pulverized Obsidian a Pulverized Lead, takže my si musíme prvně vyrobit Pulverizer. Dobrý, nevadí, ten bych si stejně chtěl vyrobit hnedka, takže je to jedno v jakým pořadí. Piston a dva Flinty tam byly, jestli se nepletu, takže takhle, super. A tím pádem by měl být Pulverizer na světě. Paráda. Jo, ten vlastně v questech nebyl, teď jsem chtěl říct, proč to necinklo. Takže takhle, dáme to tady předělávat. Tak, z toho by mi teda měly padnout 4 Pulverized Obsidiany, super, takže to když hodíme do Induction Smelteru, tak by se měl, tohle si teda ještě vezmu, jelikož se to dá uložit, tak si to radši uložím, ať to už nemusím pak dělat. Nevím teda, jestli se to na něco ještě bude hodit, ale třeba jo. Tak a to by bylo Hardened Glass na světě, paráda, takže to tady hodíme do toho, do Transmutation Table, tohle můžu dát dopryč, to už teda máme, a můžeme si vyrobit teda Magma Crucible. Nice, co tady máme dál? Fractioning Steel, jestli jsem to přečetl dobře, snad jo. Na to nám chybí teda Nickel Gear, ten nevím, jestli jsem si už vyráběl, ale myslím, že jo, Nickel Gear. A ten Constantan Gear, takže takhle dvakrát a myslím, že tam ještě nám chybilo sklo. Dvakrát sklo, prosím, a to už jsem měl očividně, no nevadí. Takže to máme Fractioning Steel, ten nevím, na co je, doufám, že to nebudu muset ani poznávat. Pulverizer už mám. Machine frame taky, takže to nevím, proč to mám uložený furt. A tak budu potřebovat nějaký briky, takže nějaký clay budu muset přepálit, což není takový problém. Tak, super, uložíme, uděláme z toho celý blok a tím pádem bychom měli být schopni si vyrobit tu redstone furnace. Tak, chybí nám ještě něco? Jo, chybí nám machine frame už, jo? Já jsem vyrobil víc mašin, než jsem si vzal věci, jo? Okej, nevadí. Tak, ještě vezmeme redstone. Tak a vyrobíme si Redstone Furnace. Nice. Takže tím pádem máme všechno vlastně, co z Thermal Expansionu potřebujeme, tak už máme vyrobený. Když nepočítám samozřejmě upgradey, ale ty zatím počítat ani nemůžu. Takže to máme Pulverizer, ten se bude určitě hodit, protože na něj budu takhle z začátku automatizovat výrobu emeraldů, nebo dublování emeraldů, výrobu EMCček, tak abych to řekl úplně nejlíp. Teď si můžeme tady vyzvednout všechny odměny, takže dostaneme nějakých 900, super, 2500, škoro 4000, 4,2, 4,1, 4,5, to jo, nice. Ty kráso, to, kolik se to bylo? 7700, tak to, teď asi jsme na tom docela dobře, co se coinů týče, no 56 000, to už bych si teoreticky mohl pořídit to, ne, ta stojí vlastně půl mega. To stojí vlastně půl mega, to si zase moc fandím, ne? Nebo 150 000, asi to nejsem jistý. Víš, já jsem zase v kreativním, v tom nechci bejt, já jsem myslel, Svitvolc Rings bychom si mohli pořídit, ale ten by nám zatím byl k ničemu, jelikož ještě nemáme Klein Starku. Ale já jsem myslel jak ono se to jmenuje? Acceleration Wandku, jo. A ta stojí půl mega, takže tím bychom si zatím taky nepomohli. Item dislokátor. Tady tu vantku bychom si teoreticky mohli pořídit, jelikož stojí jenom litr, tak to je v pohodě. Plus nám to strašně moc ulehčí práci na ostrově, plus ještě pak další stavby, že jo, obtrapka a podobně. No, takhle na začátek bych si teoreticky mohl vyrobit emeraldový set, nebo ten předělaný emerald, já teď nevím, jak se to jmenuje, emeraldik, nebo tak nějak, když to hodíme sem, tak by se z toho měl vyrobit ty krystaly, emeraldik, ano. Takže z toho si vyrobíme set, nevím, proč jsem to teda vzal 24krát, mě to stačilo jenom jednou. Nevadí, z toho si můžeme tady teda vyrobit celý set, to se určitě bude hodit, plus očividně na to byly i questy, o tom ani nevím. No na to je potřeba 22, ne 24. Už se aj špatně pamatuju dokonce. Vidíte, ono to tady bylo, a i diamantový set, ten bych si teda taky mohl vyrobit, protože já ho budu pak moc stejně spálit, že vlastně o nic nepřijdu.
Kde jsou ty? Pants, ne? Leggings? Počkej, kde jsou? Kam zmizeli? Tak počkej, tak jinak jeme. Mě zmizelo, jo? Nebo jsem jenom slepej retard. To je jedno, vyrobíme ještě jednou. Já jsem je nevyrobil. Jak je to možný? No, to je jedno. Vezmeme si k sobě nějaký diamanty, vyrobíme si rovnou i ten set, když o tom questu už vím. Takže takhle, bum bum. A vyrobíme si ještě chestplate a legíny. Nice, takže to máme celý diamond set už hotovej. Za to dostaneme tady patřičnou odměnu. 900, 500, 600, 700, nice, takže za to by mohlo být víc, to bylo trošku složitější, 4000 skoro, 37, další 4000, 36, nice, paráda. Takže tohle si na sebe rovnou hodíme, z toho emeraldiku bych si teoreticky mohl vyrobit i IOT, jelikož to je poměrně dobrá věc na začátek, a IOT, takhle se to myslím píše, emeraldik IOT, ano. Jo, z toho si budu, nebo musím si vyrobit všechny nástroje z toho prvně, takže si tady vezmu stick, tak a začneme vyrábět, takže budu potřebovat pickaxe, sikirku, shovel tam je, hoe tam je, a meč tam je, a myslím, že to by mělo být všechno, nejsem si z toho projist, ale myslím, že jo, emeraldik a jo, super, diamantový pickaxe můžeme hodit do prdele, protože ten už nepotřebujeme, tohle to bude i sloužit jako poměrně dobrá zbraň. A jí se rychle natahuje a dává 10,5 damage, takže to je docela dobrá věcička na začátek. Uložíme. No, já si teď nemůžu za boha vzpomenout, jestli v nedru je normálně zem, anebo jestli je to vzdušnej ten nether, nebo jak bych to měl říct, skyblock nether prostě. Já si teď nemůžu vzpomenout, já si to prostě nepamatuju, takže to budu muset zjistit, takže to zjistíme hnedka spolu. Takže vezmeme si iron a flint. Protože a jelikož bych taky jednou mohl udělat jinou generaci než jenom na kouli, když ona na kouli je asi nejjednodušší. Stejně na ní asi potom přejdu, ale stejně do toho nedru se pojďme podívat. Hodíme si portál třeba prozatím sem, stejně to pak všechno budu přesouvat, takže na tom absolutně nezáleží, kam co dám teďka. Tak, postavíme si nether portálek, tentokrát dokonce celý, nebudeme na něj vůbec šetřit. Raz, dva, tři, takhle čtyři bloky nahoru, paráda. Zapálíme a pojďme se tam podívat. Zapálíš to prosím, děkuji. Tak, pojďme se podívat do nedru, jak to tam vypadá. Jsem úplně znovu nechtěl zapálit, ale nevadí. Tak, budeš celý nedr, anebo budeš jenom skyblock nedr. Je to skyblock nedr, dobrý, nevadí. Takže tady hodíme lomeno set warp nether. Myslím, že warpy by tu měly být taky, jsou tu, ano. Takže pojďme domů a nastavíme si tam rovnou home, protože myslím, že jsem to ještě nedělal. Myslím, že jsem tam ještě set home nenastavoval, i když by tu měl být teda automaticky, ale tomu já moc nevěřím, takže tady dám lomeno set home. Tak, super, to máme. Takže na druhou jsme se byli podívat, takže láva stejně odpadá, nebo generace na lávu stejně odpadá, takže to je docela whatever. Já jsem totiž viděl, že tady je dynamo, že jo, magmatic dynamo, takže jsem myslel, že bych mohl vyrábět na lávu, ale já teď nevím úplně, jakým způsobem bych získával větší množství lávy. Jakoby tanky bych mohl naplňovat tím vulkanit amuletem, že jo, ale zase to by bylo už jednodušší fakt na ten koul, ale ten magmatic dynamo si stejně vyrobíme, protože je tady v questech, že jo. Plus bys, když už jsem tady v té kategorii, tak bych si mohl vyrobit i energy cellku, ta by se mohla hodit, nebo určitě se bude hodit, a jinak tady asi zatím nic, takže vyrobíme tady ty dvě věci. Mně se to neuložilo? Takže to uložíme ještě jednou. No, uložilo, jenom to se to googlo zase opět, no, klasika. No, na tohle bychom měli mít už všechno. Invar, ano, super, dvakrát. A co tam bylo ještě? Iron, redstone. Takhle, iron. Dvakrát myslím tam byl a transmission coil. Takhle. Tím pádem bychom měli mít všechno na magmatic dynamo. Co ten redstone? Jo. To jsem omylem vyhodil, dobrý. Máme magmatic dynamo, tohle bych se mělo vyrábět taky poměrně jednoduše, jo, na to potřebujeme akorát nějaký LED gear, ten jsem se očividně vyráběl, ale neuložil, takže ho hnedka uložíme. Tak, budu potřebovat na to nějaký glass, nějaký iron, 2, 3, 4, 4 jsem říkal, a pak budu potřebovat redstone block, tu máme 9 redstoneů, a budu potřebovat
LED a reception coil. Byl to reception coil, že jo? Tak to je zase conductance. No, potřebujeme elektrum, což je silver a gold, jestli si pamatuju dobře. Silver a gold, to dáme předělávat do induction smelteru. Zatím si můžu teda vyrobit ten základ na to, takže potřebujeme block of redstone, ten si tady rovnou uložíme. Vyrobíme si tady tu selku, nebo cell frame respektive, a budu teda potřebovat ještě dva ledy k tomu. Led, raz, dva. Tak, a tady si vezmu elektrum, co uložíme, a vyrobíme si z něho ještě ten conductance coil, nebo jak se to jmenovalo. Ano, conductance coil. Paráda, takže to si vyrobíme energy cellku basic. Nice, takže to si tady vezmu. Vyrobíme si teda Steam Dynamo, i když já si teď nejsem jistý, jestli náhodou Steam Dynamo nevyžaduje i vodu v sobě. Jo, requires water and solid fuel vlastně, takže to bych musel stejně tahat ještě vodu. Což je poměrně nepraktický, takže bych asi možná šel do něčeho jiného. Tak 1700, skoro 4000, takže paráda. Nejlepší by bylo samozřejmě vyrobit si petrified fuel generator, ale na to potřebujeme plastik, na což bych musel teda vyrobit tady latex processing unit a ještě ten tree fluid extractor. A tak se můžeme podívat, jak se to dělá, třeba se do toho rovnou pustit, no se to stejně bude hodit. Oboje očividně už vyrobit můžem, takže asi na to tady akorát připravím věci. Tak měl bych mít všechno, takže si vyrobíme tree fluid extractor a latex processing unit. Paráda, takže to si tady uložíme. Latex processing unit budeme potřebovat jenom jeden, ale ty tree fluid extractory je nejlepší mít takhle 4. Tak, teď by to chtělo něco, čím budeme moct tahat ty tekutiny, takže nějaký fluid něco, fluid pipky, fluid něco. Je tu něco takového, fluid, conduit, ender IO by mě možná mohlo zachránit, teoreticky, quite clear glass, to už se nepamatuju, jak se dělá, jo. To už jsem nedělal tak dlouho, jo, na to bych se musel vyrobit ještě tohle, což se mi zatím vyrábět nechce, takže bych se spíš podíval na, ne conduit, ale duct, to se nemohl vzpomenout, jak se to nazývá v tomhle. Hardened fluid duct, ten bych si teoreticky mohl už vyrobit. Hardened glass už jsem si dělal a invar už máme taky. Invar. Takže to si vyrobíme. Paráda, hardened fluid duct. Plus teda budu potřebovat ještě vyrobit nějaký servo k tomu. Servo. Servo anebo to druhý, co si teď nepamatuju, jak se jmenuje. Můžeme teoreticky vyrobit už tady to třetí, to reinforcedový. Na to už máme vlastně taky všechno, že jo? Nevím, co bude jednodušší. Já si myslím, že možná by bylo jednodušší si vyrobit ne servo, ale to druhý, ale já si teď fakt nemůžu vzpomenout, jak se to jmenuje. Reinforced. Retriever, ano, přesně to. Ale na to bychom potřebovali tohle, což nemáme, ale mohli bychom to dostat poměrně jednoduše. Stačíme tady akorát nějaký kolektor. No, vezmeme rovnou ten nejlepší, proč sakra ne? A myslím, že blaze powder by se měl dát vyrobit z gunpowderu, který se dá vyrobit z koulu. Takže si vezmeme koul. Vezmeme koul, tohle tady prostě jednoduše položíme. Tohle dáme předělat na gunpowder teda. A počkej, mě to dalo rovnou blaze rod. No, stěžovat si na to nebudu. No, už jsem tam malem zahučel. To by byla zajímavá první smrt, jo, takhle. Blbě ještě navíc, takže to máme tohle a ender, nebo... Enderperla by se měla dát vyrobit, jo, z ironu a pomocí Philosopher's Stoneu, takže takhle, barvím, super, máme enderperličku, tak to si oboje vezmeme, spojíme a máme ender eye, nice, a teď si můžeme teda vyrobit ten retriever, na což teda potřebuji jednu tu ender eye, nebo eye of ender respektive, elektrum tam bylo, glass tam byl, nevím kolikrát, to vezmu dvakrát, jednou tam byl a iron nuggetky. Iron nuggetky uložený nemám, takže si je hnedka zase uložím. Uložíš to prosím? Halo, děkuji. Tak, a to máme teda retriever vyrobený, paráda. A můžeme to teda jít zapojit, takže potřebuju tohle a tohle. To by mi mělo zatím stačit, ještě tam budu teda muset dávat vodu, takže bych si mohl koupit teoreticky ten druhý amulet. A i tenhle, za 1500 taky, protože to je nekonečno vody, jako tam to bylo nekonečno lávy.
Tak, ale já to tady švihnu. Chtěl by to rozšířit si ostrov už, ale to až potom. Se budu muset dávat bacha na ten ajot, protože kopej tu hlínu strašně rychle. Dáme to zatím takhle, protože tohle nevyžaduje energii, tak to nebude zatím až takový problém. Tak, zapojíme to takhle, jednoduše úplně na debila. Já to stejně víckrát dělat nemusím, že jo, protože plast má potom i IMCčka, takže bez problémů. Tak, tohle to můžeme udělat takhle, takže to by se mělo tahat teda latex, až tam hodím nějaký log. Myslím, že akácie je nejvýdělečnější, takže si tady hodíme akácie sapling, který si hnedka tady vyroste, jestli jsem ho teda blbě nepoložil, ho dám spíš sem. Tak, zničíme, paráda, uložíme a myslím, že z akácie je nejvíc. Já se teda radši podívám, protože si to pro jistý nejsem, nechci, abych vám tady lhal. Z něho jsou 3 za 5 tyků, jo, když se podíváme, no tak nejvíc je z rabru teda, tak z normálních stromů je nejlepší akácie, rabr je samozřejmě nejlepší, ale to řešit nebudem. Akácie nám teďka bude stačit, rozhodně lepší jak oak. Takže to hodíme sem, to by nám mělo teda automaticky vyrábět latex. Paráda, a my když do toho teda hodíme vodu. Jo, akorát to je trochu takový na hovno, ale mělo by to fungovat. Tak až tam bude dostatečně latexu a hlavně až tam dáme energii. Což by nebylo úplně od věci, na to jsem trošku zapomněl. Tak bychom měli být schopni vyrobit nějaký ten plast, nebo takový ty cucky plastový. Jo, už vyrábíme. Nevím, kolik to spotřebovává na jeden ten cucek. To můžu podívat teda. Jo, ono to tady nepíše. Ale asi nějakých 100 milibakitů. Těžko říct. Naplníme to trochu tou vodou, ať tam je. Tak a to vždycky musím takhle vyescapovat potom. Tak potřebuji jich 9. Tak a ty když teda spojíme, tak bychom měli být schopni vyrobit dry rubber, což se pak vypálí na plastik. Nice. Takže to máme plast. A vyrobíme si ještě ten Petrified Fuel Generator je rychle teda. Tak, měl bych mít snad všechno. Petrified Fuel Generator, super. Takže to máme nejlepší generátor ze hry, dalo by se říct, když toto hodíme správný palivo, plus ještě jsme si s tím splnili i quest. Ještě ne, ještě na to potřebujeme teda biofuel generátor, ale na to už se podíváme příští epizodu zase, protože na to bych musel položit ještě kompaktor, abych vyrobil z blaze powderu blaze rody, že jo. Jasný, takže to uděláme příští epizodku. Tak jo, myslím, že jsme toho dneska stihli fakt hodně, takže moc doufám, že se vám tahle epizoda líbila, pokud ano, tak určitě nezapomeňte zanechat like, pokud nejde dislike a pokud jste nový, tak taky nezapomeňte dát odběr a zapnout si notifikace, ať vám netřeší žádný příští upload. Takže tohle bylo všechno, já jsem Nektro a doufám, že si na vaše videa. Čau, čau.